Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? Wow! Máte představu, na co se pan Kraus bude ptát? Doufám, že na nějaké pohybové věci, kterým rozumím, a ne na věci, kterým nerozumím. Kdybyste si role vyměnili s panem Krausem, na co vy byste se zeptala jeho? Asi jaké má pohybové problémy a jak by s nimi chtěl pomoct. A poslední otázka z mé strany, jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Určitě jo, trochu. Tak já vám přeju, ať se večer vydaří a děkuju za odpovědi. Děkuju. Díky moc.